Teď pojďme k té tvojí konkrétní roli v baseballovém mužstvu. Ty jsi catcher, tedy muž, který chytá ty nadhazovačovy rány. Pověz nám něco o tom blíž. No, catcher je vlastně, nechci říct, jedna z nejdůležitějších pozic, ale určitě je. Nebuď skromný. Taky je catcher vlastně jediný hráč v poli, který má všechny hráče před sebou, protože on je jediný stojí proti tomu poli. A vlastně za pálkařem, všichni stojí před pálkařem. A v podstatě catcher rozhoduje o spoustě věcech ve hře, s nadhazovačem komunikuje pomocí prstů, jaký nadhoz má hodit a do jakého místa ho má směřovat a spoustu takovýchhle věcí. Prostě ten catcher má za úkol. V podstatě u catcherů se tolik nevyžaduje, aby byli silní na pálce, protože na pálku chodí všichni, co jsou v poli, kromě nadhazovače. Ale u něj je mnohem důležitější, aby měl dobrou tu defenzivní práci, defenzivní činnost, protože v podstatě je to jednoduchý, když je dobrý v té defenzivě, tak je schopný zachránit více bodů. A že žádný nedá, to tolik nevadí. Jo, jako. Je to prostě takovej pes obranář. No. Stejně jako ve fotbale, každý má nějakou roli. Někdo je ofenzivně laděný, někdo defenzivně. Ty seš catcher, čili ten spíš defenzivnější. Ano. Jak to tak poslouchám, musíte být asi hodně sehraní, třeba i s tím nadhazovačem. Vědět, kdo kam hází. Musíš chytit všechno? Úkolem samozřejmě je chytit všechno, nebo respektive je to nejlepší, když se chytí všechno. Samozřejmě se někdy stane, že nadhazovači se nadhoz nepovede, ulítne trošičku daleko, nebo i catcher ho prostě nějakým způsobem zmastí a nechytí to. Ale jako s nadhazovačem je super, když se dlouhodobě znají, ví, jaká je silná stránka, slabší stránka, jaký nadhoz rád háže, v jakém stavu a takový to. Prostě ta sehranost je důležitá určitě. Musí to tam fungovat. Nebo taková chemie mezi nima prostě. Zajímavý je, že catcher je i Martin Červenka, který měl, dalo by se říct, blízko do MLB v New Yorku Mets. Jsme opravdu tak dobří na této pozici, že vynikáme právě těmi vynikajícími catchery? No, ono, myslím si, že naopak, jako máme dobré catchery, ale v podstatě po Martinovi Červenkovi je tam trošičku díra, je tam Michal Vykoukal s Aeros, ale potom v té, řekněme, lepší úrovni, tam ten catcher v podstatě chybí. Takže to vlastně byla i moje role na tomhle turnaji, protože původně já jsem na ten turnaj jet neměl, ale volal mi Pavel Chadim, že vlastně nemá backup catchera. Kdyby náhodou se Martinovi něco stalo, tak aby měl catchera, který mu to tam odchytá dobře. Protože já jsem v podstatě letos toho tolik neodehrál, já jsem hrál pár zápasů v Německu a jako v plánu na tento turnaj jsem úplně neměl, ale 14 dní před turnajem, že jsem byl připravený po sezóně, tak jsem jako byl schopen odjet. Pavel volal, jestli bych nemohl jet, tak jsem na to kejvnul, protože tenhle turnaj je vždycky skvělej a Věděl jsem, jaká ta moje role bude, byl jsem na to připravený a počítal jsem s tím, že vlastně do hry vůbec nemusím zasáhnout, pokud se Martinovi nic nestane a všichni jsme se modlili, aby jemu se nic nestalo, protože on je ten stěžejní hráč na tom hřišti. A jak říkám, pak právě jel jsem z toho důvodu, že vlastně není žádný catcher, který by byl k dispozici na tenhle turnaj v podobné úrovni jako jsem já aspoň. Takže jsem dostal ten telefonát já. Já jsem si právě myslel, jestli to není jako třeba v hokeji, že máme vyhlášenou českou brankářskou školu, vynikající hokejový brankáře, tak jestli i tahle pozice v baseballu je vyhlášená pro Česko tím, že catcher v Česku rovná se vynikající catcher. Takhle to teda úplně není. Úplně ne, jako teďka trošičku zaostáváme v těch catcherech, protože jak mě je 31, že jo, Martinovi Červenkovi je 30, takže vlastně už nám jako na ty nejlepší baseballové roky trošičku táhne. A v těch mladších jako samozřejmě jsou tam teďka výborní kluci v 18, ale prostě to je daleko. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.